Ahoj, pojďme se podívat na Fomei Digital Pro X. Proč vlastně používat strojové blesky? Protože nám dovolují fotit i v tmavých prostorách na velmi nízké ISO, na vysokou clonu a na rychlou záběrku. Což je výhoda, protože například, když fotíte ve studiu, které je tmavé, a oproti trvalým světlům, kde musíte používat stativ a dlouhé časy, zde vám stačí jedna 125, jeden záblesk a máte hotovo. Další výhoda je pilotní světlo. Pilotní světlo vám napomůže, aby vám ukázalo, kde budou stíny, kde budou odlesky a také kam světlo míří. Také jedna z velkých výhod využití široké škály příslušenství. Díky bajonetu Fomei Bovens můžete používat reflektory, deštníky, softboxy a tvarovat si světlo, jak potřebujete. Nejste tedy závislí na světle, jako například venku, kde musíte improvizovat a zvyšovat ISO, snižovat clonu nebo zpomalovat čas, ale zde si světlo upravíte podle sebe a foťák si nastavíte na ideální možnosti. Digital Pro X patří do nejvyšší řady Fomei studiových blesků. Nejen proto, že má velmi kvalitní zpracování, ale také proto, že ho nabízíme ve 3 výkonnostních řadách: 500, 700 a 1200 Wh. Ukrývá v sobě také velmi výkonnou pilotní žárovku. Tato pilotní žárovka má 650 W a dá se upgradeovat až na 1000 W. Tudíž vám blesk nemusí sloužit pouze k focení a blízkání, ale s touto pilotní žárovkou můžete natáčet i videa nebo svítit nějakou scénu. Nabízí nám také spoustu technologií. Například má v sobě teplotný senzor, který ukazuje, jak je blesk zahřátý, a v případě vysoké teploty, která přesáhne nějakou hranici, se blesk vypne, schladí a sám se potom zapne. Dále se dá ovládat bezdrátově skrze telefon, iPad nebo například počítač a nabízí nám technologii Double Picture. Technologie Double Picture je stavěná tak, že máte například 2 blesky na pozadí, 2 blesky na objekt a tím pádem si vytvoříte jednu fotku, kde je krásně vyfocený objekt, a druhou fotku, kde je černá silueta objektu s nasvíceným pozadím. Černou siluetu v objektu můžete použít jako masku ve Photoshopu a takové maskování nějakého i složitějšího objektu vám ve Photoshopu může trvat například 15-20 sekund. Digital Pro X má tělo ze slitiny kovů a skrývá v sobě výbojku, pilotní žárovku, kryt se závitem, který zabraňuje poškození, například když měníte příslušenství, bajonet Fomei Bovens, madlo a úchyt na stojan, které jdu vyměnit, takže světlo nebude na stropním systému ani stojanu vzhůru nohama. Světlocitlivé čidlo pro režim cel nebo také slave, zadní panel s ovládacími prvky a velkým LCD displejem. 650 W pilotní žárovku, která má možnost výměny, a také tu máme výbojku Perkin Elmer s životností nad 150 000 záblesků. Japonské kondenzátory pro stejnoměrně nabití blesku zajistí velmi kvalitní fotografie. 2 pojistky, jedna pro pilotní světlo a druhá pro blesk. Jak vlastně budeme Digital Pro X používat? Tak jako první ho nasadíme na stojan. Pomocí adaptačního šroubu povolíme naklánění blesku. Nasadíme na stojan a jako první náklon zajistíme. Jako druhé zajistíme šroubem upevnění na stojan a nyní můžeme sundat plastový kryt. Nasadíme příslušenství a to nyní bude reflektor 16,5 cm, který nám bude dělat tvrdé světlo. Ten nasuneme do bajonetu Fomei Bovens a pootočíme. Když se ozve cvaknutí, znamená to, že je reflektor zajištěn a nevypadne nám. Dále tu máme otvor na deštník, kterým ho můžeme prostrčit až do držáku na světle. Nyní zasuneme odpalovač. Přijímač jsme vybrali přímo určený pro Digital Pro X a ten zasuneme do obdélníkového otvoru na horní straně zadního panelu. Teď už můžeme
světlo zapojit do elektrické sítě a zapnout ho. Máme tu dvě kolečka. Horním kolečkem ovládáme sílu blesku a spodním kolečkem sílu pilotní žárovky. Když chceme, aby nám přijímač komunikoval s vysílačem, na vysílači nastavíme kanál pomocí těchto páček. Na blesku však musíme podržet horní tlačítko XB a zde nám dovolí nastavit kanál ABCDE a ID blesku od 1 do 10. Kanál ABCDE je shodný s páčkami na vysílači a ID blesku určujeme proto, abychom si je pojmenovali. Tudíž teďka máme nastaveno skupina A a ID blesku 1. To je správně. A nyní si řekneme něco o tlačítkách na zadní straně blesku. Úplně nejspodnější tlačítko je test. Tím prostě otestujeme, jestli nám blesk blízká, jestli je v pořádku. Od tlačítko vejš máme tlačítko prop, proporcionální svícení. To znamená, když máme tuto funkci zaplou, tu aktivujeme stisknutím, tak nastavujeme sílu blesku a sílu pilotní žárovky zároveň. Pokud tato funkce je vypnutá, tak každý výkon nastavujeme zvlášť. Když toto tlačítko ale podržíme, zapne se nám takzvané kontinuální svícení. Znamená to, že když je tato funkce vypnutá, tak nám při záblesku pilotní žárovka zasíná, aby se nám světlo z pilotní žárovky nepletlo do naší scény. Když je ale zapnutá, tak pilotní žárovka zůstává při záblesku svítit. Šetříme tak jak pilotní žárovku, tak i elektroniku samotnou. Další tlačítko je sound. Když tuto funkci zapneme a blesk blízkne, signál nám dá vědět, že je připravený znova blízknout a je nabitý. Tlačítko cel, to je hnedka nad tím, nám aktivuje toto světlocitlivé čidlo, které reaguje na jiný záblesk. To nám pomůže například, když si zapomeneme přijímač, vysílač, nebo když chceme světlo sesynchronizovat s jiným zábleskem. A jako poslední tu máme tlačítko XB. To už jsme dneska využili, když jsme ho podrželi, nastavili jsme kanály a nastavili jsme ID blesku. Když ho ale pouze stiskneme, jako první se nám objeví počítadlo záblesků, co máme nastaveno za kanál a ID blesku. Když ho zmáčkneme dvakrát, ukáže nám teplotu blesku, to je momentálně 30 stupňů Celsia a že je aktivní chlazení. Tak teďka jak nastavíme foťák, aby jsme mohli fotit z Digital Pro X. Jako první si zkontrolujeme, máme nasazené příslušenství, máme zapojený přijímač, kanál máme A, tedy 1, a ID blesku 1. Abychom mohli blesk odpalovat, musíme si zkontrolovat, že máme vysílač nastavený na 1. Pro kontrolu mohu odpálit. Nyní nasadíme vysílač na fotoaparát. Utáhneme. Fotoaparát nastavíme do manuálního režimu. Jelikož fotoaparát nemůže vědět, jak silný bude záblesk, který blesk vydá, tak vždycky pracujeme v manuálním režimu. Tam se nastavíme ISO na co nejnižší hodnotu, protože chceme docílit co nejkvalitnější fotografie. Ve studiu máme světla dost. ISO tedy nastavuji na 100, některé fotoaparáty dovolují i nižší. Dále si nastavíme závěrku na 1/125. To je rychlost, ze které můžeme pořád fotit z ruky a bez vysokorychlostní synchronizace je to rychlost, kterou nám maximálně synchronizace blesku s fotoaparátem dovolí. Nicméně některé fotoaparáty, například Nikon, dokáží synchronizovat s obyčejnými přijímači i na 1/200. Dále si nastavíme clonu a clonu si nastavíme podle výkonu blesku, který jsme si nastavili. Nyní, když už máme nasazený vysílač a všechno připravené, můžeme pouze spustit a fotit. To jsme vyřešili focení. Nyní tu máme funkci Double Picture. Ta funguje tak, že mám například 2 blesky namířené na pozadí a 2 blesky mi osvětlují objekt, který chci vyfotit a vymaskovat. Tudíž 2 blesky na pozadí nastavím na kanál A a ty 2 blesky, které míří na objekt, který fotím, na kanál B.
Když mám takto dvě dvojice blesků, musím si zvednout první dvě páčky na vysílači. To mi zařídí, že první fotka odpálí kanál A, druhá fotka odpálí kanál B. Tudíž nakonec si nastavíme na sériové snímání a uděláme dvě fotografie. Tím docílíme těchto dvou fotek. Tu siluetu černou použijeme k vymaskování objektů, který jsme fotili, a práce Photoshopu, která by normálně trvala několik minut, tak máme za 15 sekund hotovou. Jako další tu mám bezdrátové ovládání Digital Pro X. K tomu potřebujeme v každém blesku mít přijímač Digital Pro X. Potřebujeme v místnosti ve studiu mít router a na router musíme mít připojený Wi-Fi konvertor. Takto můžeme být připojení s naším telefonem nebo tabletem na síť, kterou vysílá náš router, a spustit aplikaci, kterou si můžete stáhnout na našich webových stránkách. Tam už se vám zobrazí všechny blesky podle toho, jak si je pojmenujete v nastavení, a můžete pracovat s jejich nastavením bezdrátově. Další možnost je používat bezdrátové nastavení blesků přes počítač. V tom musíme mít zapojený takovýto USB přijímač, který bude přenášet signál z těchto blesků přímo do počítače. Opět tam funguje stejná aplikace, kde si můžete na dálku nastavit veškeré blesky, které ve studiu máte.